Dobrý večer. Haló? Čau. Čau. Ty jo, seš tam? Aha. Jak ses tam dostal? Hrozně jsem klikl na link, co jsi hodil na Facebook. Počkej, já to slyším dvakrát, moment. Jo. Aha, tak super. Ty vogo, to je mazec tady. Přes ten YouTube jsem zatím úplně nepřišel ještě na přesný postup, jak se to vlastně má přesně pustit. Aha. To je úplně dementní. A jsem jako jenom jediný, jo, zatím. No zatím jo, já jsem ještě ani si nepustil Photoshop, já jsem teď tady celou dobu totiž se snažil to rozchodit, jako. Mhm. No dobrý, no tak už to nějak to. Jo, hele, to, co svatba, gratuluju ke svatbě. Děkuju. No, nějak jsme to přežili, asi tak bych to řekl. No tak, to je dobrý. To hodně. Hele, a to? Máš tam stejný jakoby prostředí jako u toho Google Hangoutu, nebo jinak to ovládá? V podstatě je to stejný, vizuálně. Jo. Nějak extra. OK. No a myslím, že tam má ještě nějaký věci, co ještě budou muset vychytat hoši na YouTube. Jo. No, třeba to, co já jako nechápu, tak vlastně tam je chat. Můžu jakoby chatovat u toho videa, akorát, no. Že to můžou ty diváci, ale jako netuším, jak to tady jako, když my jsme v tom videu, tak jak budem kontrolovat, jestli tam někdo chatuje, nebo co tam kdo píše. Protože tady se to nikdo nezobrazuje totiž. Aha. To je takový zmatený, no, trochu. To já neznám. Já to nějak neřešil nikdy. Jo. Já jsem to pustil včera, jak jsem psal, já jsem totiž to naplánoval na včerejšek, ale myslel jsem na dnešek. Je, tak
Takhle to No, je. takže jsem nějak udělal zmatek. A nebo nevím, ono se to možná i na tom YouTube nějak špatně zobrazuje. Tam totiž taky, když to naplánuju na dnešek, tak se mi zobrazuje, že čas přehrátí bude až zítra. Nevím, prostě je to Tak to nějak. je divný. Okay, je to nějaký divný. Já bych to asi víc neřešil. Asi jo. A co? Jak to jde? Co budeš dneska plodit? Budeš něco plodit? No, na poslední chvíli si vzpomněli, že potřebují pomoc. A tak dělám na poslední chvíli takový, jakože mám storyboard a musím si toto rozkreslit pět obrázků, je to strašná trapárna. Nebo jako trapárna hold marketing, no, co bys od toho čekal? Marketing, jo. Bohužel. A co bude na storyboardu? Vidím tam vánoční stromeček. Vánoční tématika, oni jsou strašně moc dopředu. Tak chci využít právě téhle příležitosti, že to aspoň budu mít nějak jako spojené s tím, co vlastně normálně dělám a kreslím. Aha. Takže tak. Pak to Akorát mě jo. to moc asi nepůjde a hoří termín, musí to být zítra. Už to musí být zítra, jo? Aha. Tak to Tyjo, jo, a jak se co tady ještě? mění velikost. Zapomněl spoustu věcí. Kde to tady je? Workspace. To je taky hezký. Já jsem dělal dneska to, tady ještě o 6:30 jsem dělal call z domu s mou americkou manažerkou. Fakt? Aha. Jsi byl zlobivý chlap, nebo co? Ne, vůbec ne, byl jsem hodný chlap, ale prostě to, jakože nechtěl jsem vysedět do 6:30 v práci, tak jsme to jako udělali z domu. Tak aspoň to Protože tak vyšlo. no, tak protože to, že manažerka je v USA, tak oni mají prostě ten časový posun 9 hodin, takže většinou, když ona přijde do práce, tak to já už tak jako pomalu končím. To je blbý. Však já to znám v podstatě. U nás Jo. to je jinčí. Ty jo, to je kompozice. No nic, asi to musíte nějak předkreslit. Předkreslí, no. Uvidíme, ještě tam psal Etvu, že by se připojil a že až někdy později asi nějak po 9. A možná i Tomáš, ale ten tam, nevím, ten tam asi se někde ztratil, tak nevím. No, že v pohodě. Já jsem ani ne, to, ne, že, píš, že se nepřipojím vůbec, jo, že akorát, jak se mě ozvali tady s tímhle, tak jsem potřeboval tomu sednout a nachystat nějaký. Bude to hold dvouhodinovka. Jo. Budu to mít z krku. Já nevím, proč já mám dneska furt takový pocit, jako že už je čtvrtek, že už zítra je pátek, jako. Bude No, to já mám klidma. pocit, že už bych, da, že bych měl dávno být doma, nic nedělat. Učím. Nejseš doma? Jsem doma, ale jdu zítra do práce. Ne takhle, no to. Mě to moc netěší, že musím jít zrovna do práce zase. No, taky musím. Nedá Vidíš? nic dělat. Co už, no, taky si říkám. No, sadil jsem si sportku, takže ještě uvidíme, jestli to A s tím se takhle něco stane. ty. Dobře. No, Kurňa, nevíš, jak vypadá sob. Nějaká trofej ze to předu. jak vypadá slop? No. To teda nevím. Vypadá jako chlupatý jelen, ne? Neli hůř. No. Jsou kompozice. To je vždycky u toho tak jako trpím.
s kompozicí? Jako vždycky u toho zadání, to je hrozné. Jste jenom viděl, co vždycky dostanu. Vždycky. Povinný určitě, to je jasný. Ti nakreslí hipstra, bože, vypadá Koho hipstra. hipstra? No. Máš dělat hipstra? Dobře ti tak. Začínat si s takovýma tématama. To chtějí oni, já ne? To je to Jo. nejhorší. Jorky. Výhovorky. Jsi je taky poslal někdy někam. Ještě ti volají během tvé svatební noci pomalu. To bude ono to snadné. No, já jsem si měl na to vysrat. Na svatební noc? Ne, tady na tenhle, na tohle zadání. Jo. Jinak to, jsem říkal, že když to teďka si budeme teda dělat tady ty hangouty na YouTube, tak že si myslím, že tam je větší šance mít nějaký taky diváky teda, ne, že nevím, jestli o ně stojíme nebo ne, ale jako přijde mi, že na tom YouTube je to takový víc, jak to tak říct, takový jako frekventovanější než třeba na tom Google, na tom Možná Gubu. proto to s vámi spojili tu službu. Možná, no. No, oni tam jako psali, já jsem o tom četl nějaký článek, že prostě se jim nechtělo jakoby vyvíjet nebo provozovat dvě stejné služby v podstatě, že jo, na Google a na YouTube. No, takže to tak jako sloučili, no, jako nevím, těžko říct, jsou to taky všecko výhovorky, ale je mi to jedno prostě, no, hlavně aby to No, tady mám fungovalo. teďka strach, protože to je taková soukromá věc, jestli to vůbec tady můžu takhle ukazovat. Soukromá věc, no soukromé věci tady neukazuje. Máš jako nějaký to, jo, nepřesně, ale Ani identifikuje ne, třeba. to bylo spíš jako, já si dělám trošku nahlas. To je jako, že vlastně jsem dostal zadání a ještě to není ani v éteru, víš. Ni v Na čem? reklamu. No jako, že to není, to je reklamní kampaň, víš. Takhle, já myslím, že to máš jako do práce. Ne, tady v práce, jako je to moje práce jako bokem, ale je to spíš takový jako. Chápu, chápu. No, tak snad to. Snad to nebude nic proti ničemu. No, já taky doufám. Ani není jasné, co to je, tak je to dobré. Ale zatím Doufám. to není poznat. Vypadá to jako nějaký týpek s faškou pod stromečkem nebo teda pod nějakým zeleným flekem. Dobrý, tak je to dobrý. Tak, sob. Zní to hrozně, no, jakože. A já si prostě uvědomuji, že někdy často šeru něco, co bych ani neměl. Ale ono je to tak jako většinou bokem. Jsem zapomněl. Taky na YouTube někde viděl právě to tutoriál, jak nemalovat soba. A to já nepotřebuji tutoriál, to je taky, že já to můžu nějak otentovat. Naštěstí. Otentovat. Tak jako co, víš, že tohle je práce na pár minut a jako nějak vypadá sob. Nevím, vypadá jako chlupatý jelen přece s těma Parohama. chlupatýma rohama, no, když to říkám. Je velký chlap a neví to. Já to vím, ale
Jaký je rozdíl mezi jelenem ještě? Vedle bude jelen totiž. Fakt? No. Jakože tam bude jelen a sop, jo? Jo, takže já bych je nějak rozlišil, protože mi to připadá úplně stejné zvíře vizuální. Stejné zvíře. A máš nějakou referenci? Nemám. Mám vlastně skici, co mě dělal režisér. No tak když máš referenci, tak to je podle reference, nemusíš nad tím přemýšlet. Chceš to vidět? No, třeba. Ne, mimo čet raději. No takhle, no tak klidně. No prosím. To je prostě, počkat, ti to pošlu. Mám Facebook. Jsi na Facebooku? No. Tady na druhý monitor, když tak. Facebook. No, aho. Ale ty si to schovej, ať to nejde vidět. Já to nemám jak schovat a v přenosu to není. Není? No tak teď tam sdílím zrovna tvou obrazovku, takže všichni vidí tvou obrazovku a no, moje já obrazovka taky je... jsou. Jo takhle. No, obrazovka Tak je tam minimalizovaná. Tak ale, takže ty nemůžeš vidět tu moji obrazovku, nebo to tam nebude ta moje obrazovka. Kde? Co, která? No, co teďka kreslím. To, co kreslíš, tak to je vidět. A, tak to je blbý. Ale co mi pošleš, tak to vidět není. Fakt? Aha. Really? No, zkus to. Teď to je vidět, teď to je vidět. Není. Ještě, akorát musím hodit na druhý monitor. Už to není vidět. No já vím, to je dobře. Tak, s tímhle já většinou začínám. Ukáž. Co to no teď je? To vidím já, co tam šeruješ. No ty to vidíš, ale nikdo jiný to nevidí. Aha, tak se dobrý. Pustě. Tak z toho já většinou tohle já dostanu a tohle musím já nakreslit. No, a v lepším podání. To je materiál. A teďka teda děláš který obrázek? Jedničku. Jo, to je ten stromek a ten chlapík. Jo, to je jako na gauču, jo? Uh-huh. Jo, tak. Jo, a ten sop tam je a co? Jelen. Jo, aha. Ale počkej, jo, to je jako trofej, ale. Mhm. Jo, to má nějaký myslivec. No, hipster. Akorát nevím prostě, jak vypadá jelen, jak rozlišit jelena. Jedině tak, že mu dát prostě jemnější. Nebo rozvolněnější. Tak tam dej jmenovky, ne? Jelen a sop. Ještě s šípkama. Budou to mít prostě jak krku. Jelen a sop. Jelen. Jelen má prostě paroží, to je jasný. Sop má taky paroží. Sob má trošku jiný paroží. Sob má tady buď takový ty placatý. Mhm. Ale dívej, on má tady takový ty dlensty. Taky. Myslím, že máš úplně stejný, našel jsi úplně to, co jsem našel já, takže v no, pohodě. Víš. Jo, no. Ono to ještě doladím, to je spíš taky jako, tohle si nahodím, nevím, jestli to vůbec dneska dodělám. Jo, a říkám, já bych jim tam klidně udělal jmenovky, prostě pod tou hlavou normálně štítek a na jednom by bylo sop a na druhém by bylo prostě jelen. To ale nevím, jestli tam je to chtěné, víš. Aha. No, to oni ti když tak řeknou. Máš. To není ono, nakreslí to znovu a potřebuju to do 6 hodin. Já jsem v práci. Popováš se tam dát zase toto. Soba. Jmenovky. Jmenovky. Mě je to hrozně vždycky. Bojuju tady s tímto.
abych vlastně zachytil, co se chce, a bylo to na první dobrou. Což je fakt nejtěžší. První dobrá. A však to jsou bez tak jenom to storyboardy, ne? Stejně to tam jako nebude přímo v tom filmu. Ne, ale musíš zaujmout klienta, to je všechno, proto se to dělá. Tam taková jako blamáš. To je jako když potřebuješ prodat nějakou věc dobře, tak děláš tomu nějaké pěkné promo. A tady mám ležák, plechovku, kvalitní polabský ječmen, to mě položí. Bože můj. Bacha, ať nedostaneš běhavku. Jinak jako ta svatba byla boží, jako trošku chaotické. Na konci jsme to neměli vůbec nějak vyřešené, nic. Jak jako vyřešené? Jako, jak se tam dostaneme a tak. Jsem už nějak jako vytěsnil, nějak jsem to dál neřešil. Tak hlavně, že vy jste se tam dostali, ne? A to je to no hlavně. Právě, já jsem si říkal, je to o nás, bez nás by to asi těžko. A jo. Bylo. No tak, takže pohoda. Svatba klapla, nevěsta neutekla, ani neřekla ne, tak to je to hlavní. Jo, a měl jsem problém, jako docela jsem polikal, abych to ze sebe dostal. Jo. Jsem si říkal, jako, co se to děje. Se děje, do čeho jsem se to uvrtal. To už tě majou, už tě majou. Máš prstýnek? Jo. Vidíš. Už tě majou. No. Je to takový divný, no. Nejsem na něj zvyklý, docela, jako, mám s tím trošku problémy, ale to se podá. Jasný, to se podá, to bude v pohodě. S nožkama nahoře. No. Takže to bylo jedno. Teďka v oknu číslo 2. Detail. Okinko, okinko, ty dlidára. Já jsem z práce, ty dlidára. A ty už tam vlastně neděláš, co? Kde? No, v tom, kde jsi dělal. Ne, už dělám jinde. Super. Spokojený? Zatím jo, zatím nemusím nic dělat, tak jo. Tak takhle se jako pracuje. No, si volám s manažerkou z Ameriky, ta se mě zeptá, co a jak. Já řeknu, jako, že dobrý, že čekám, až mi něco zadá, nějakou práci. A ona řekne, dobrý, že se ozve. No a pak už se neozve, takže je to dobrý. Je to dobrý, já zatím čekám, co na mě vymyslí, co mi přistane. To víš, co mě vždycky sere, jak mi tam nedopíšou, jako třeba ty tváře má být neutrální, nebo má být vysmátý, nebo něco zadumaný. To je vždycky takový problematický. Problematická. Co to zpíváš, pro boha? Nevím, já jsem to někde slyšel. To nemám ze své hlavy. Někde jsi to slyšel, dobře, budu ti věřit. Není to nějaký teďka pubertální song? Nějaký? Je? To neznám, že právě proto, že to znáš, že mě tady osočuješ. To ne. Je to úplně strašný pubertální song. V rádiu to hraju každou chvíli, vždycky z toho rostu. Jo. No, už to slyším. Nafrněná se to jmenuje.
Jo, já to někdo pouštěl na mé svatbě. To máš za to. Proto mě to nějak tak jako... No. Se nějak snížila obecnost toho kreslíčů. Že co? Že se snížilo obecenstvo kreslíčů. Jo, obecenstvo, no. Nevím, co oni dělají. Oni se nějak odvykli a už se jim asi nechce, nebo co víc, nebo jsou nějak zaneprázdnění. No, je to už pracuje, to už, ten už je těžký pasant. Já vlastně. Co? Co dělá vůbec? Nebo on dělá v nějakým tom studiu v Praze. Jo, tak on. Minule to tady řešil. Jo, to jsem zaregistroval, ale neviděl jsem, jak moc. No, nevím nějak. Všecko je to strašně tajný. Mně to nejde už. Já už to nejde. Nevěřím, že vždycky, když to máš na krku, tak teďka najednou se nejraději na to vysral, protože za ty prachy to vůbec nestojí. A teďka najednou se fakt do toho tak jako částečně kopeš. No, tak co ti zbývá? Jak vypadá pes, který trhá to dárky? Cože co? Jak trhá dárky pes? Pes? No. Nevím, já jsem psa nikdy neměl. A kdyby měl strh nějaký dárky, tak ho taky asi roztrhnu. Tady udělám jeden ten nakousnutý a tady udělám toho nějakého psa. Tam mi bude mít kus papíru. Pes. Pes, Filipes. Já bych zase někdy něco namaloval taky barvama. Jsem tak, jak jsem dal minule tu výpověď, tak jsem se do toho tak divoce pustil. Tak jsem tam načmáral tři malůvky a pak nějak už zase jsem z toho upustil. Jo, to bývá. To jsem taky. Ale to je, že ti do toho něco vleze. A prostě No. takový stop stav najednou. Já jsem totiž zjistil, že jako jenom malovat nestačí, že prostě jsem vyšel spíš z toho kreslení, takže bych potřeboval víc než s barvama spíš dělat jakoby tuškou, prostě dostat do ruky trošku ty, no, všechny ty ostatní věci, co jsem zapomněl. Jo, to znám, to mám úplně to samý. Byl to docela boj, ale jak jsem to zvládl. A je potřebu taky už začít malovat jako jinak, než jako digitálně. Dostal jsem se sice k tušce a papíru, ale vždycky to smačkám a zahodím. A to mě docela štve. Místo toho, abych to schoval, nalepil si to do bočku svých Olmos. A spíš si to pak někdy na konci roku jako prolistoval, tak bych byl mnohem radši. Tak já jsem si říkal, že si udělám každodenní challenge, ale začnu to asi v říjnu až, že 366 dnů budu kreslit každý den něco skiců, prostě sračky. Jo, ale No. musím to prostě rozjet. Jo, to jako není špatný ten, akorát to chce vydržet. No Já právě. jsem si jako taky říkal, že bych něco takového zkusil, akorát, že většinou dřív, než to nastartuju, tak mě to přejde. Myslíš No si? já právě se chci dostat do takového stavu, že nic není. Jo, a jako
Já nevím, ze začátku to budou prostě nějaké skeče, prostě takové sračky, než najdu nějakou tématiku a uvidím, no. Je to takový boj, boj se sebou samotným a uvidíme. Kurně, jak vypadá pes, jak cupuje něco. No prostě pes. Pes Filipes. No. Asi tak. No, já se tak jako taky snažím teď poslední dobou, už jsem počmrkal víc stránek ve Skicářů než za posledního, já nevím, za poslední rok, takže jako fakt to chce akorát prostě se toho držet, no. Držet se a nepouštět. Jo, souhlasím. No a tady ty digitální věci taky, no, jako je vidět, že taky jsem z toho vyšel a strašně se s tím srdcám a nevím, no. To já naštěstí ne, tady s tímhle mám jako výhodu v tom, že jak to dělám v práci permanentně, tak vidím, jak se posouvám, ale spíš potřebuji se dostat k něčemu, co mě jako spíš natchne a mám jako potřebu najít nějaké techniky nové. A to je prostě, tyjo, ta holčina má také rozlité oko, takový monco. Kdo? Ta moje? No. Který oko? To blíž k tobě, že moc takový. Je moc co? Takový, jak to říct, prostě kravský oko to má, jakože to má takový rozlitý, že si, na té fotce má dobře tvarované a ty ho máš takový rozplyzlý a myslím, že tam honíš tu spodní linku, že v té spodní lince je problém. Jo. No. Nemožný. A mám pocit, že má trošku dál od sebe oči. Než u mě. No. Jo. No, to je možný. Zkapalnění tomu pomůže. Ono je nejlepší to chytit hnedka na začátku, protože pak se s tím sereš strašně moc dlouho a není to ono. A mám pocit, že má moc dlouhou lícní kost než v tom originále. Novou lícní kost. To je lícní kost. Jakože To je prostě ne? ne, spodní čelist. Tak Ty asi to je ti čelist. nemůžu převzít kontrolu, co? No, to asi nejde. Tak to je čelist, to není lícní kost. Počkej, já si otevřu nové okno, já ti to jenom ukážu. Ale jako možná to taky netrefím. Já si to tak zmenším. Vidíš mě? Jo, jakože mám pocit, jak máš tady tu šipečku, tak tady ti chybí trošku krku. Jo, že to nesedí tak správně. Tady bych jako raději zvolil, jako přiznal už ty záda nějakým stínem. Tady by to mělo být správně nějak schovaný. Aby to fakt vypadalo jako věrohodněji. A tady mám pocit, jak máš tady tohle, tuhle část, vidím červenou, tady tuhle, tak mám pocit, že je úplně jinak. Ale to jenom, že tady přidáš pak pár vlasů. No, že to prostě nějak schováš. A teď mi to přijde takový jako příjemnější. A trošku ji rozlítej ty vlasy. Jakože, ať to vypadá trošku přirozeněji. Jako, držíš se moc detailů, ale a jakože spíš se nedíváš na to, jako na co. A tady mám pocit, že jí prostě chybí, že ona má, jakože jí to jde tak, ale zároveň, jako tady máš pak ostrou hranu. Tady jí to jde pak výš. Ona je taková buclatější, mi přijde.
Tady s tím to nevím teda. No a s tím okem to prostě mám pocit, že má trošku takový ostřejší tuhle část. Přidáme trošku stínu. A to obočí mám pocit, že má jinačí trošku. Že to končí, ale kurva, pardon, to se neříká. No já myslím, když se teď tak na to dívám, že jsem mi udělal tu hlavu moc... počkej, tohle ne. Že jsem mi I ten, udělal no. kratší jakoby tu hlavu. No. Ono má totiž krátký nos, ty ho máš takový delší najednou, mi přijde. Že jí ten nos končí někde tady. Jo, že ho má prostě tak jako líbeznější. Já si teďka dělám prasátko. Chuděra. To je hrozné, když takhle nad tím přemýšlíš, jako jak vezmíš někoho. Vidíš ty chyby a nejsi schopný je prostě nakreslit. A myslím, že to tak jako nemodeluju, jako hnedka na začátku. Nevím, já to neumím. Že co? Že ho nemodeluješ na začátku nebo co? No, jakože lepší prostě vychytat ty proporce asi. Ale já to neumím. Schovám tě aspoň míšku. Ježíši, já musím zpátky ke své práci. Jasný. Hele, dívej se, já teďka jsem si to dal překrýt. A teďka jako se dívám teda, jako když to srovnám s tím originálem, No, tak tak ona má v těch vlasech je to taky. v těch vlasech, jo, ale asi ten tvar té brady a té ne lícní kosti, té Spodní čelistní, čelisti, ta no. spodní čelist, prostě ta je u mě tam nesedí a to jí úplně celý prostě mění tvar té Nebo bych brady. referenci zahodil, jenom prostě ji čmrtal, ale aby to mělo správné proporce, to je všechno. Jo. Tak proporce tam asi jsou, jako spíš jde o tu podobnost, jako když bych to chtěl trošku ještě. Ne, ono to vypadá tak, jako že máš tělo, je nějak a hlava je tam jako přilepená. Jo, že to nevypadá, že je fakt natočená, že tam chybí ten sval. Jo, vím, co myslíš. No, ten spodek prostě ten na tom jsem nějak nepracoval. Jasný, jasný, v pohodě. No a No. právě se vysedne ze začátku na detaily a dělej prostě celek. Ono to pak bude vypadat líp a líp. Tak jo, okno číslo 4. Buď tady musím tu hlavu pořádně natáhnout, anebo ji uskrčit. To máš za to. Ale z toho bych docela vyšel a dělal bych nějaký kubistický nebo surrealistický obraz. To já si musím otevřít okno, počkej. Hrozný vzduch dneska tady mám. No, taky. To je rychlokurs zkapalnění v přímém přenosu. No, vidíš to, ale zrovna s tím zkapalněním se dají krásně natahovat ty vlasy. Je to možné, ale jako ono to nevypadá tak jako dobře, víš, to vypadá jako kdybys měl obraz a polil s to vodou a je to takový, nevím. Tyjo.
Jestli číslo 4. No, když tu paní schovám, tu originální, tak si možná nikdo ani nevšimne. No právě, ne, nedávej tam nikdy reference, nemá cenu. A když si udělám pořádný korálek kolem krku, tak to bude jaký pohodě. Ty, já musím mít nožku přes nožku, bože můj. Co, kdo, co, ukáž? To je můj hipster. Jo, hipster. To je nutný ten. Ten? Jak se to... Storyboard? Ne, parametr. Jaký parametr? Teďka nevím. No, že prostě musí mít nožku přes nožku, jestli to je nezbytně nutný parametr. Hele, on ji tam má, takže mám obavy, že musí. Tak ona kreslí bez říká, to tam nevidíš, tu polohu, a já, ne. Vůbec. Namaluji ho jako to, jako na vozejčku, to bude snažší. By bylo cokoliv snažší, mám pocit. Nebo mu namaluji deku přes nohy, to je ještě lepší, ne? To ne, to tam právě že nemá, já musím nakreslit hipstra. Tak hipster taky má rád deku, ne? Hipster deku. Ne, to nemůžu, to prostě musí být tak, jak to on má, no, akorát. No, to řeším posledně, až to budu vypravovat. Nemaluji korále. Ale to bych chtěl asi nastavení braše, ne? Korálový tej bráš. Myslíš? Určitě. Bych tam dělal lineu, jenom to tam vytečkoval. Když dám velký mezery, že mám to tak. Tak mám korále, ne? Větší mezery. Tak nějak jsem bych si to představoval, že ano. A já bych zvolil raději normální bráš. No, proč ne? Vypadá to dobře. On to je normální bráš, akorát jsem mu zavedl rozptýlení. Akorát, že on se stejně ne na tento, jak se to jmenuje, nenastínuje. Krutý a podmínu se mi nechce. Ale chce se ti, musíš říkat, chce se mi. Chce se mi spát, a co se mi chce, spát se mi chce. No. Já to právě, že potřebuji dneska si nahodit a chci to zítra dokreslit a zítra mám zase další pracovní schůzku. Takže to je takový jako na vylíž něco a Už se ti právě že nechce díky tomu. Jo, už. Tak. Takový krásný korál, to bych nakreslil a nikdy by. Ale nikdy bych se snažil. Budou šedivý. To by mohlo být v rohu. V rohu? Srubu. Kamna. Stoleček nějaký, no. Rohový. Nebo třeba hromada polen. Ne, to bych tam musel mít krb. Tak tam byl na nějakým tom, ne, snad. Na tom jo, skrýně. Ale to je takový jako moodboard a to tam nemá. Jsem našel si obrázek, aby mě to nějak evokovalo, ten vstup. No, korále. Jsi to nechtěl zhodit. Co to? Mě se na mě nezlobíš. Ne, nezlobím. Já jsem rád za rady a konstruktivní kritiku. Ani nedali to pivo v létě. Kdo, co? No my dva. Jo, my dva, no to ne, no, jsme saláti. Jsme
náměstí. Já to maluju do špatné vrstvy, tak to je klasika. A ty tam vidíš, že si tam máš nějakou sledovanost? Tady v tom ovládacím pultíku vidím počet diváků akorát. A je tady jeden divák Minul. a to jsem já, protože tady A. mám puštěný vlastně. To tady mám puštěný, abych viděl, jestli tady někdo nepíše něco do komentářů, ale nevím, jestli se to takhle má dělat. Ježišmarja. Spí. Ještě potřebuji fungovat 2 hodiny. Funguj, funguj. No, potřebuji podporu teďka, jak svý. Ale pardon, kurva se neříká. Přesně tak. Ty nemáš tablet? Ne, dobrý, vezmu knížku. Co? Ní, já vám namaluju nějaký tetování, co vy na to? Ježišmarja. Hele, už tady mám 0 diváků, to je zajímavý. Já jsem to totiž pauznul, to moje sledování. Takže už to živě nesleduju, ale sleduju tu stránku s tím chatem. To je milé, Aha. to je milé, to je milé. Chat, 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 chat. Jo, protože Jo. nejenom hipstři mávou světem. Já vůbec nevím, co to je hipster. To je něco jak já. Zarostlý typán, akorát místo motorové pily používá tablet. Aha. Jako slyšel jsem to už moc krát, ale nikdy jako mě tak nějak jsem nezjistil, nebo mě nikdo nikdy nevysvětlil, co to teda přesně znamená a kdo to Jako je. to je taky, že jsi žitý s přírodou a takové to, že tihle lidi jenom tak vypadají. Nejsou, někteří nejsou schopni vzít do ruky a prostě sekeru, snaží se být soužití z přírody, mají nevím, recyklované. To většinou nosí košile s nějakým vzorem károvaným. Tak jsou zžití s přírodou, nebo nejsou zžití s No přírodou? právě, že oni si na to hrajou, ale jinak to jako neumí. A nejhorší je, že vždycky já přijdu mezi lidi a řeknou, ptají se mě, jestli jsem hipster. No, Potřebuješ jasný. já už jim říkám, že jsem, jako, Jasně, třikrát na na to hraju. otravuj. Jsem nejhipstrovatější hipster ze všech hipstrů, jakého si kdy No, potkal. já se strašně těším na to období, kdy to přestane být in, ale out. Jo. Nevíš, jak vypadá iPad? Nevím, neměl jsem Asi nikdy. takhle. Vypadá jako jakýkoliv jiný tento. A jakýkoliv jiný tablet. Ještě bývají potetování, což já nejsem. No tak to máš resty, tam bys měl něco s tím udělat. Já se helbolím. Tak si to nech udělat něčím bezjehlovým. Jo, koupím si Pedro a dám si tam nálepku. No, to budeš fakt super hipster. Ty, já mu lámu ruce. Mám problém s rukama poslední dobou, jak je už nekreslím, tak pravidelně jako dřív. Chudák ruce, tolik se těšili.
No teď vezmu nějakou barvu a celý to strašně vytuním a vyefektuju. Tak se to dělá, ne? Malu nějaký tetování, něco lepšího, než tam má ona. Tak, to by se určitě moc líbilo, že? Bych tam nedával. Možná by to Ale líbilo by se. nějaké procento lidí by asi to lajkovalo. Jako dobrý joke. Někteří by byli pohoršení. Už tak bývá. A nic. Poslední okno. Já občas tam dělám takové zvukové doprovody, tak se nelekním prostě. Jaký zvukový doprovody? A tak to jsem ještě neslyšel. To je Dobrý. nějaká novinka, ne? No, já nikdy s tím blbnu. Zvlášť v práci, no, tady mu děláš. A pak chápeš. To je v pohodě, klidně si to doprovázej. Šup sem, šup tam. Nic, dneska to je slab. Tenhle týden v podstatě mám už jakoby dva hangouty za sebou. Žádní diváci, žádní účastníci, když nepočítám tebe teda. To je nějaká slabota. Že já Až jsem malou tady. propagaci, předtím se víc snažil. No, myslím, že jsem se víc snažil. Jo. Za to vyprdnu a bude. Musí v Já to klidu. mám stejně jako spíš pokec s tebou. Jo, já to taky tak beru. Spíš si příště tady. Jo, ještě říká, jsem tam psal do toho na tom Facebooku, že klidně to můžeme udělat, jako že to nebude veřejný a že to nebude nahrávaný na YouTube. Ale že uděláme jenom ten klasický Google Hangout, takový ten, prostě jenom ten takový soukromý prostě pokec. Jasný. Můžem sdílet, můžem kecat, můžem všecko a až se to ukončí, tak se to prostě ukončí, no. No tak jako já s tím problém nemám, tak to řeknu. No, to ještě někde frčí Masterchef. To je taky úplně úžasný, jak tam je prostě soutěž o něčem tak subjektivním, jako je chuť, jako to je úplně mazec. Kde je to, co? V televizi Jo. Masterchef, jestli to znáš. Ne, nemáme televizi, Ne? takže... No, tak to jsi v pohodě. No prostě amatérští kuchaři tam jakoby soutěžují v tom, kdo vaří co lepšího a tak. Kdo vyhrává? Já nevím, nějaký amatérský kuchař asi. Já to nesledu. Amatér. Amatér, jsou to všechno amatéři.
Jo, dneska to musím dát, ne až zítra. Musíš, musíš. Zítra to totiž se k tomu už nedostanu, k seznamu. No, zítra už je pozdě. To ani ne, ale prostě. Jinak kokot, chceš dělat pak něco jiného, nemůžeš. Nic. Musím být krutý. Nemůžu dělat všechno najednou. Krutý. Budu kruťák, kruktovitý. Krutísimo. A mě právě štve, že tady na tom stejně, to je, ty nad tím třeba investuješ pár hodin, jo. Jáš to na poslední chvíli ve stresu a já nevím co. Oni to jenom No. ukážou, řeknou pěkný, pojďme teda do toho a to je všechno. Pak se to Tak zahodí. pokud řeknou pěkný, tak je to dobrý. Kdyby No. řekli škaredý, tak to není dobrý, ne? No, prostě mě to fascinuje tady tohle vždycky. Já vždycky už to chci mít z krku. Jako mně se tady na tom líbí, že uděláš najednou prostě sérii jako docela zajímavých obrázků ve strašně krátkou dobu a máš možnost jako se posouvat tom, že netrávíš zbytečně prostě nad jedním obrázkem a měsíc, ale prostě pár hodin, což je super. Ale jako za jakou cenu, no? Kdyby to byl můj full-time job, měl to prostě někde bokem, nebo jako tenhle čas bych měl prostě stresy a pak zase vypnul. Proč ne? Ale dělat to po každé pořád, tak nevím, no. To já taky nevím. Tady jsem to pokakal. Máš to pokakaný, aha. Taky udělám zvuky, zvukový doprovod. Co děláš? No, Jak u koroptech? nevím, jestli tohle dělají koruptve, tak asi jo. Mému presíčko. Cože? Tak jako Je hipstři presíčko, jo, už to chápu, jo. pijou jenom překapávané kafe. Jo, z těch bobkových zrnek, ne? No. Nějaké cibetky. Tak, jdeme barvit. Mě nechce. Barvy, tak to na to se podívám.
Už to paní nebaví. Ten pán taky ne. Já jsem to tam našmrdlal nějaký barvy, trošku jsem udělal nějaký efekty a má to i trošku nějakou texturu. Vypadá to tak trapně už mudlaně, jenom tak, jak jsem to měl od ruky. Ale stejně jako pravda pravdoucí je, že prostě když to blbě našprkáš, tak ti žádné efekty nepomůžou. No. Jako jo, je to hodně o tom. Pokud prostě nahodíš už to blbě, tak ti nepomůže ani modré z nebe. Tak, multiply, většinou dáš. Žádné multiply, to nemá cenu, to žere čas. Žere čas. Strašně. Možná overlayer. A to bude dobrý. Že se zase nikdo nepřipojí. Asi ne, jsou to všechno saláti. Nejzajímavější pokety. Trošku světla. Bych tam mohl udělat paní nějaký v pozadí, nějaký efekty. To se nám v minulosti velmi osvědčilo. Tak to máme tak nahozené v tom. A teď jdeme úplně předu. Vykreslit hipstra. Koučí. Hipster. Už jedou, hipstři už jedou. Jelen je do hnědá. To hnědá? Jo tak. No, když myslíš. Jakáš, jako
Hlavně je hnědá. Já mám jsem šestý ráka. A mám čtyři Myslím, letá. efekt a teď. Tak, teď se koukni, co je to lenost. Jo. To je normálka. Jo, co to je rozostření tvaru? Tady tu funkci jsem tady nikdy nepoužil snad. Jo, to je docela fajn efekt, když potřebuješ něco schovat. Tak. No, zdá se, že asi nikdo se nepřipojí, jak to tak sleduju. Tak dobře jim tak. Dneska se tak dařilo.
Promiň, moc nemám do řeči, co Jo, říct. v pohodě, tak si tam klidně šmrdlej, já si tady taky přemýšlím nad svýma věcama. Já jsem teďka úplně hrozný, já se stydím. Nestyď se. Třeba mi to trošku vypadalo jako sob. Jelenem. Teďka potřebuji toho jelena. Kolež, já tě budu chvilku sledovat, ať vidím, co tam děláš. Sleduju. Co to tam visí nad těma kamnama, nebo co to je vedle toho jelena? Co kde? Jo, to je jako Tady? roh místnosti. No, Jo, takhle, tady jenom v tom náčrtku to vypadá, jak kdyby tam něco viselo, jako, okej. no. No, nevím, jestli něco vypozoruješ. Okay. Já nepotřebuji nic vypozorovat, že ano? Se snažím chytit ten správný charakter. To je špatná barva. Světlý. Takový kloušek. No a to? Hipstři, když teda mají rádi tu přírodu, tak můžou mít aj ty vycpaný zvířata. No to je ten paradox. Aha. Ego, to je nějaká kampaň zase pro podporu prodeje. Ušetření času a něco. Abych toho nemohl dělat. Přitom to dělám vlastně. No, to je... Já jsem tady nejsmutnější. Už to dneska nejde, už mě to nebájí. Myslím, že to To se tady mi na nechám tom chobit. právě že líbí, že když ti to nejde, tak to zabalíš, dáš si pauzu a můžeš pokračovat, takhle jak se nutí člověk do toho sám. To je prostě nejvíc zakopaný pes. Jo. No jinak teda plánuju, že si pořídím asi toho nového kompa. Fakt. Takže by mě možná mohlo trošku plynulejš běžet tady to čmekání v tom Photoshopu a zároveň i to streamování, takže tak uvidíme, no. Ještě jsem zvažoval, že bych si pořídil ten Huion tablet vlastně, ten, co vypadá jak ten, co to je, Cintiq. Jo. Prostě s tou aktivní obrazovkou. Viděl jsem, že už Huion má i tady zastoupení včera, že už se dá vlastně přímo od nich to tady koupit. Jo. A Jako stojí proč to. do toho najít? To je blbost. Jako určitě No. souhlasím. Stojí to, já nevím, asi kolem 14 litrů, nebo tak nějak, myslím, 21 nebo 19, teď si nejsem úplně jistý. Ale zatím teda asi určitě spíš upgradenu toho kompa a pak se ještě budu zmýšlet s tím. Jako, pokud fakt z toho nemáš jako profi, že ti to fakt samo vydělává prachy, tak nemá cenu jako jít do vakumu. No, vlastně, jo. Jako, to je... Jako, kdyby mě to občas nevyneslo nějakou korunu nebo něco takového, tak jako taky to nemám. Já si bych si to nepořídil. Měl bych taky nějaké takové alternativy a řešil bych to asi stejně.
Alternativně. Kurva se neříká. Takže tak uděláme nějaké papky. Jo, já jsem si říkal, že bych si strašně rád zase pokecal s ostatními. Jo. Jak se jim daří. Čekej, se dívám, tady mi někdo něco píše, možná na tom Facebooku to musím zjistit. Asi nepíše. No, tak na to asi neklikli, no, tak jsou to prostě neklikači. Bohužel. Už. Už si to na chvilku ale zabalím, ty už. Šokoval. Skoro 10 hodin. A ještě do 11 budu blbnout. Zavírají se mi strašně oči. Ne, tady je totiž blbý ten moment. Když se rozjedu a pak se na to vykvajznu, tak pak se mi fakt blbě do toho vrací. A rád bych to nějak jako dotáhl do zdárného konce ještě dneska. No má tam někde oheň nebo něco, ten v tým Já pokoji? tam nechci dělat krv, možná za sebou by mohl mít, ale Jo. to je mi teď momentálně jedno. No a jenom jakože odkud jim teda jde to světlo na Z ty... té lampičky, Jo, tam je lampička, jo, to je lampička. která ještě není vidět, musím pozvolna. Moc světla. Rychlý, aspoň něco. Kurňa, já se tam trefím. A tady právě, že vidím tu chybu sám na sobě. I místo toho, abych dělal všechny okna najednou, tak zase dělám postupně detaily. A to je ta největší chyba. No tak máš to ale v různých vrstvách, ne? Že vrstvy jsou zlo. Jakmile tady si na tuhle techniku zvykneš, tak se s tím sereš dlouho. No, teď se dívám, když ty tam budeš jako dělat všechny ty okna dohromady a budeš mít ještě pro každý okno zvlášť vrstvy, tak těch vrstev tam budeš mít miliardu, ne? No, to je zatím dobrý. Měl Jo? jsem klidně 2 miliardy. Ne, to je takový, že předpříprava většinou. Já to pak skloubím dohromady a tady jakože si vytvářím různé elementy, jakože, jak to říct, sorry, já moc přemýšlím, jakože nějaké základní prvky a ty většinou nechávám jako
vrstvu a většinou jako pozadí a to, co je v popředí. Jo, a pak se seru na nějak, vyseru na nějaké detaily, prostě to nějak nakreslím. Využívám nějaké drobnosti, hra nějakých barev, jo, nějaké kombinace, aby to vypadalo nějak věrohodně. No, nepřijde, se s tím moc trcáš. Ale to Já o bych tom, tam nejdřív takhle to naplácal jako právě je. normálně jakoby plochý barvy, jenom prostě takový, kdyby komiksový, a potom bych teprve, když budu chtít, tam jako dořešoval nějaký modelace a takovýhle. Ale to je právě, že to je můj problém teďka, že já nejsem schopný tady prostě takhle přemýšlet, což mě trošku jako sere, no, ale sere pes, může být hůř. No nic, je 10 hodin, já to asi zabalím Čekal. a tradá. Dobrý, Tak tak já když tak na Facebooku vynadám těm salátům, jak to, že se nikdo ani nepokusil připojit. No uvidíme, já to zkusím naplánovat zase třeba příště, snad ten na tom YouTube třeba to tam nějak změní, aby to bylo nějaký intuitivnější, aby to líp šlo, protože zatím fakt jsem s tím strašně bojoval vůbec, jak to tam nastavit. Hele, když budu mít čas, tak se tady ukážu. Když ne, tak ne. Takhle bych to asi řekl. Dobrý, Takže tak já jo. rád jsem pokecal a příště. Tak jo, nech si daří, tak ti to dobře dopadne. Děkuji. Zatím čau. Jo, čau.